Strana 50, cvičení 2, přečteme si zadání. Určete, který obrázek odpovídá leteckému pohledu. Letecký snímek, tak to je snímek z letadla, čili pohled ze zhora dolů na krajinu. A tady jsou tři možnosti, jak ta krajina může vypadat a která bude patřit k tomu leteckému snímku, zatím nevím. Tak jsou tam tři domy, tři panelové domy, a jsou blízko lesa. To je tahle zelená plocha. A teďka, podle čeho já to poznám? No, asi nejjednodušší bude podle barev a řazení těch domů. Tak, odzadu modrý, zelený, červený. Červený, zelený, to je obráceně. Tady. Modrý, zelený, červený, a ještě jsou takhle jako ne v jedné rovině, jako tady v té možnosti A, ale takhle zahnuté. Malý, zelený, ne. Tak ten je na kraji, tak tenhle to nebude. To B, výborně, je to tak. Tohle se mi líbí. Já se podívám na interaktivní cvičení a tady je další letecký pohled. Tak, co tady vidím? Tři domy, dva menší, jeden tady s střešními okny a tady jeden větší. A ty domy jsou jakoby v jedné řadě. Tak, pořadí tady odpovídá. Tady to se mi nelíbí, protože jsou přímo úplně na sobě. To neodpovídá leteckému pohledu. No a tady jedině tyhle ty jsou jakoby na kraji jedné ulice. Tak, je to tak. Výborně. Jdeme na další letecký pohled. Tak, dva domy tohle bude ten s hnědou střechou, tohle je s tou červenou střechou a tady kostel. Tak, co to nebude určitě? Nebude to tohle, protože tady jsou ty dva domy přímo u sebe. No. A teďka tady to pořadí odpovídá a podle čeho se rozhodnu. No, asi podle postavení tohodle domu s červenou střechou, toho žlutého, protože tady je hodně vepředu skoro úplně u vchodu toho kostela a to tady není, takže tohle to taky nebudu vybírat a teda tady. Tady je hodně vzadu až za kostelem a tady to teda za kostelem není a tady je to někde na úrovni zadní části kostela. Tak já bych zkusil tohle. Mhm, dobře, člověk musí hodně pozorovat, aby se dostal k správnému řešení. Juj, mrakodrapy. Tak, šedý tady, černý tady a takový poschodový mrakodrap. Tak tohle, to je tenhle ten. Tak, a jsou takhle do úhlopříčky. No, tak to nebude určitě tohle, protože tady je ten poschodový takový vzadu, za nimi. No a jinak tyhle ty tři jsou narovnané dobře, ale teďka který je takhle šik, to, tak tady ne. tyhle ten taky to nebude. Tady se neshodují tyhle ty, tady vepředu nejsou vedle sebe, jako tady. No a tady a tady. No, tak a teďka podle čeho. Já bych vzal znova tady tu možnost první, protože tady je tenhle ten, jak jsem říkal, poschodový. Takový schody. Tady jsou vzadu u toho zadního. A to není tady. Zkusíme to výborně. Tak, a teďka chvíli přemýšlejte vy. Která možnost, a potom se podíváme na řešení, já to budu zkoušet taky. Tak co tady vidíme? Vidíme tady opět vysoké domy, nějaké panelové, šedý, modrý, černý podle těch vršků. No a teďka oni jsou, ten šedý je vepředu. Tak to určitě není tady, tak tuhle tu možnost ne. No tady i tady, potom ten s tím modrým stropem. Tak ten je zadu, takže tady je vepředu s ním, tak tenhle ten taky ne. No a teďka nám zbyly, který jo tyhle dva tady jsou zadu. Tady a jaký je mezi nimi rozdíl? Jo, že tyhle ty jsou, tady ten s modrou střechou je blíž. A tady je ten s černou střechou blíž. Já bych byl pro tohle řešení. Není to, tak bude to tohle řešení. Podíváme se ještě tohleto. Hm, tak jsem se tady v odhadu té vzdálenosti asi spletl. No, nemusí se mě to povést vždycky na poprvé. A třeba jsem i špatně pozoroval. Vám se to povede daleko lépe.